Takže dobrý večer, já vás vítám u online streamu Queer Festivalu Mezipatra, a to konkrétně u brněnské části, protože tahle debata se měla původně konat v knihovně Jiřího Mahena, ale bohužel ta situace, ta koronavirová pandemie nám to nedovolila, takže jsem rád, že se potkáváme aspoň takhle online. Díky moc za to, že se díváte, a díky moc za to, že jste s námi. To dnešní téma je jasné, je to jasné už z názvu toho tématu, protože se jmenuje Proč nemlčíme, a my se tady budeme bavit o coming outu, protože coming out, respektive projít coming outem, vyžaduje odvahu. Vyžaduje to hodně odvahy a o to víc, pokud jste veřejně známá osobnost. Jak to může ovlivnit soukromý a profesní život, tak a co na to naše společnost, tak o tom se budu bavit se třemi hosty, kteří přijali pozvání festivalu Mezipatra. Je tady s námi režisérka Kateřina Turečková. Ahoj, Katko. Ahoj. Slyšíme se, super. Taky režisér Petr Bebiak. Petře, vítej. Dobrý večer. A připojil se taky youtuber Lukáš Fričer, známý pod přezdívkou Lukefry. Ahoj, Lukáši. Hezký dobrý večer. Moje jméno je Filip Titlbach, já jsem novinář deníku N a moderátor podcastu Studio N. Možná ještě jedna organizační věc, pokud budete mít nějaké otázky, tak je můžete psát přímo pod stream, buď na Facebooku, anebo na YouTube Mezipater, a pokud bude v té následující zhruba hodince čas, tak se na některé z těch otázek pokusíme odpovědět. Tak, já možná začnu sám u sebe, udělám takový malý icebreaker. Já jsem původně z takového malého západu českého města, takže jak možná tušíte, já jsem se setkal s určitou formou šikany kvůli tomu, kdo jsem. To bylo v době, kdy jsem si to sám ještě tehdy úplně možná neuvědomoval na té základní škole, ale jak si jsem projevoval známky chování, které se svým způsobem odchylovalo od té normy. Zřejmě jsem i vypadal trochu jinak, takže někteří spolužáci mi to dávali sežrat, dávali mi to najevo, a to jak psychicky, tak fyzicky. A pamatuju si, že kvůli tomu jsem se tak jako schoval do svojí vlastní vnitřní mentální ulity, která byla taková bezpečná, do svého mikrovesmíru. A bylo pro mě extrémně náročné projít tou psychickou fází, která trvala několik let, než jsem se tehdy v pubertě rozhodl před svojí mámou a před svými nejbližšími kamarády vyoutovat. Ale tenhle příběh má happy end, dopadlo to dobře, protože já jsem dostal přesně tu podporu, kterou jsem potřeboval, a myslím si, že to je jeden z těch životních momentů, který jsem prožil, díky kterým jsem možná schopnej tady teď sedět před tím mikrofonem a bavit se s váma o tomhle tématu. Tak já možná předám na úvod štafetu vám. Mě zajímá, jaký jsou vaše příběhy, jaký jsou vaše zkušenosti s tím prvním coming outem, pokud jste stejně jako já nejprve mluvili s těmi svými nejbližšími lidmi. Katko. Já si myslím, že pro mě je přirozený, je to přirozený pro můj charakter, pro moje, jako to, jak jsem vyvíjela se moje osobnost už od puberty, že já jsem nikdy moc nechápala, co má být soukromé a co má být veřejné. A vůbec pro mě nedolíhalo, že má sexuální orientace nebo až má identita má být vlastně soukromá, a strašně jsem s tím nesouhlasila, protože jsem chtěla ukazovat, že někoho miluju, protože jsem to viděla jsem to všude kolem sebe, takže jsem nechápala, proč já bych vlastně to nemohla ukazovat, proč já bych se nemohla vést za ruku s někým a tak dále. Takže vlastně já jsem byla vyoutovaná, jak jsem se osobně nějakým způsobem vyoutovala, což bylo v mých 13-14 let, tak jsem se úplně přirozeně začala outovat kolem sebe, a vlastně od té doby se outuju do nekonečna. Takže vlastně každý setkání a každé vlastně zmínění mé identity, třeba skrze to, že zmíním svou partnerku, anebo vlastně skrze to, že mluvím o svých filmech, kde vlastně ta gay agenda je hrozně silná mnohdy, tak se outuju doteď, a někdy je to prostě náročný a někdy to je super náročný a někdy je to v pohodě, a tak to asi u mě vypadá úplně od malička, no? Že jsem vlastně nikdy nechápala, proč bych to vlastně neměla říkat, a brala jsem to na
pak hrozně tvrdě, že by na to měl reagovat někdo špatně. Takže já jsem vlastně z té pozice trošku někde jinde. No? Já naprosto vím, o čem mluvíš, když mluvíš o celoživotním autování, a myslím, že nejsme sami dva, kteří se s tím prostě budou potýkat až si možná až do konce života. Jak jste to měli vy, kluci, Petře? Já jsem trošku prechádzal v inej dobe, takže ešte keď som sa narodil, tak bol komunizmus a patrilo k nejakej takej tej mojej absolútnej prirodzenosti to neriešiť. Neriešiť to s nikým a neriešiť to vôbec neverejne. Takže vlastne potom tým pádom som si sám v sebe utriedil nejaké veci, keď som už niekde na základnej, na strednej, keď už som začal mať nejaké tie erotické sny a predstavy a neobjavila sa tam žiadna spolužiačka, tak mi to už bolo viac menej jasné a tým pádom už som to nemusel nejak sám v sebe riešiť a riešiť to navonok som vôbec v tom prípade mi ani nepripadalo do úvahy. A to sa vlastne zmenilo, až keď som prišiel do Bratislavy. Takže ja som z malej dediny a vlastne som sa dostal do väčšieho mesta a až v podstate stretnutie s ľuďmi, s inými gejmi, tak až to vlastne nejakým spôsobom otvorilo to, aby som sa vedel otvárať voči tým ľuďom, s ktorými som sa stretával. A co to je rodina? Jakoby ten, zažil si takový ten zpětný coming out, to znamená, že tvoji blízcí přátelé nebo lidi, se kterými ty ses potom potkával v Bratislavě, jak to věděli, ale tvoje rodina třeba ne? Přesně. Moja rodina to nevěděla dlho, ale zase byli celkom inteligentní a keďže jsem jim na Vianoce a na svátky vždy priniesol nějakého jiného kamaráta, tak celkom si to už po pár rokoch ako tak domysleli a už som to nemusel riešiť. Takže potom to začali viac menej riešiť média a tie vlastne urobili celú tú prácu za mňa. A k tomu sa ešte dostaneme. Ty máš docela zajímavý príbeh, co sa týče bulváru a dalších médií slovenských. Lukáši, jak probíhal tvůj coming out k těm nejbližším lidem, k rodině a tak dále? Já obecně už jenom tím, že jsem si to asi uvědomil trošku později, že asi mi nějakou dobu i mě samotnému trvalo, než jsem si to definitivně sám přiznal, že u mě to proběhlo všechno až někdy v nějakých 19-20 letech, tak svým způsobem to asi částečně taky souvisí s přechodem do většího města, protože já jsem sice původem z Olomouce, což není úplně dědina nebo mikroměsto, je to 100-tisícové město, ale pořád je to Morava a vlastně za celou dobu svých středoškolských studií a podobně jsem okolo sebe úplně nepozoroval nějakým způsobem to, že se přímo okolo mě objevují homosexuální další lidé. A to byl možná jeden z těch důvodů, proč jsem si to nechtěl připustit ani sám sobě a tak trošku jsem s tím bojoval a právě jako s přechodem do Prahy, do většího města, i když jsem potom začal už jako víc takových lidí potkávat a tak nějak jako definitivně jsem si uvědomil, že nalhávat si něco úplně jako nemá smysl, asi úplně nemá smysl doufat, že to je jenom o té správné holce, ale že ten problém bude asi někde trošku jinde. Tak vlastně až v ten okamžik jsem se tím prošel sám. Takže potom přišel přesně takový ten malinko u mě to dřív vědělo pár blízkých kamarádů z Prahy a ten coming out zpětný naštěstí nebyl zas tak těžký, protože mám naštěstí poměrně chápavou rodinu, kde sice v té první fázi přišla taková ta reakce toho, že to jenom neumíš s holkama, jenom nevíš, sám se hledáš, ty jsi byl vždycky takový jako zmatený v tomhle, ale po nějaké době a potom, co jsem jako o tom snažme mluvil víc, což jako naštěstí o tom se mnou chtěli víc povídat. Nebylo tam takové to zatracení, které třeba jako dostává spousta lidí, že nebudu se o tom s tebou vůbec bavit, tak to naštěstí u mě neproběhlo. U mě jsme se spolu o tom hodně bavili doma a pochopili, že tohleto, že jsem konečně jako objevil tady tu svoji část, takže naštěstí ten coming out rodině nebyl zas tak nepříjemný. Sám sebe. To je hrozně zajímavé, co říkáš o Olomouci, protože já jsem právě v Olomouci zažil tu městskou zkušenost, o který ty mluvíš v Praze, protože já jsem studoval v Olomouci a když jsem tam dojel z toho okresního západu českého městečka, tak právě tohle byla ta moje městská zkušenost, kde jsem já sám se začal chovat tak, jak já chci a začal jsem být sám sebou. Teď mě možná bude zajímat ten veřejný coming out. Já se teď vlastně svým způsobem dostávám k názvu celé té debaty a ten název zní Proč nemlčíme? A
tak se ptám, jak jste se dostali do bodu, kdy pro vás bylo důležitý být tím, kým jste i veřejně. Katka už to trochu naznačila, že má takovou povahu, ale zajímá mě, kdy jsi dospěla do toho bodu, že jsi to o sobě začala vlastně jako veřejně deklarovat, dá se říct slovo deklarovat? No, to bylo vlastně přirozenou součástí toho hned. Já i přesto, že jsem vlastně taky jako ze Slovácka a z Jižní Moravy, původně z malé vesnice, pak z většího města desetitisícového, a pro mě vtipný je, že pro mě Olomouc byla taky první zkušenost jako velkou města, protože jsem tam studovala filmovou vědu na UPOLu. Tak já jsem prostě hned od začátku deklarovala i ve své tvorbě vlastně, kdo jsem, protože pro mě ta identita je vlastně fakt hodně důležitá a já ji vlastně respektuji a mám ji ráda a mám strašně ráda umění, kde se dotýkáme naší queer identity, protože bez queer umění bychom neměli Vogue a neměli bychom půlku skvělých malířů a malířek a nebyl by tady český surrealismus a tak mnoho dál, takže vlastně já jsem nikdy neměla potřebu vlastně skrývat tenhle typ nahlížení na věci, protože vlastně zažívám trošku jiný kontext těch věcí, tu lásku taky zažívám trochu jinak, protože musím řešit, aby mě v té lásce něco, když se zveřejňuji tou láskou, aby mě něco nebolelo, což se mi třeba děje, když se rozhodujeme s partnerkou, kam pojedeme na dovolenou, tak nechceme do Polska třeba. Jo, ale jako, takže pro mě ten veřejný coming out byl vlastně vždycky toho přirozenou součástí, protože jsem nikdy nepřistoupila na to, abych se v běžných smalltalkcích o partnerech nebavila o své partnerce, anebo se za někoho vystupovala jinýho. A v té mé tvorbě to tak bylo taky vždycky, že vlastně hned můj první úplně film, když mě bylo vlastně 15, co jsem natočila ještě ve Strážnici na původně piaristickém gymnáziu, tak byl vlastně o dvou holkách, co se zamilovali a jedna umřela, což je taky klasický film, který natočí někdo v 15, když poprvé natáčí. A na FAMU můj první film byl dokumentární film o tom, že jsem chodila se striptérkou, jo? A já prostě vlastně úplně přirozeně nějakým způsobem prolínám ty věci i do své tvorby, i do své profesní tvorby, že je úplně přirozený pro mě si říct wow. A když teďka točím ten dokumentární film, jenom tu dokumentární nějakou prostě reportáž pro nějakou internetovou televizi, tak mi tam chybí ženy, kterých jsem se nezeptala. A když se bavím právě v té reportáži o tom, že vlastně jak ti lidé doma třeba žijí a řeší rozpočet svůj rodinný, tak mně přijde přirozený tam dát gay pár nebo stejnopohlavní pár, protože vlastně se nikdy nechci dostat vlastně do té situace fakt osobně a strašně chápu, proč do toho mnoho lidí nejde, protože právě mě napomáhá ta má osobnost, abych vlastně vykreslovala ten svět, který kolem sebe nevidím a vytvářela bych vlastně pro mě nepravdivý svět. Ještě to je samozřejmě podmíněný tím, že jsem dokumentaristka. Ten svět taky dlouho nebyl vidět. Přesně tak. A já jsem mileniálka. Já na to seru. Já prostě ten svět ukazuju, protože ho žiju. A vlastně nechci přistoupit na tady tuhle boomers game, kde prostě přistoupím na ty staré pravidla. Já bych si sama sobě lhala, ale to je fakt vlastně podle mě můj dokumentární počin osobní životní. Lukáši, jak ses ty sám dostal k tomu momentu, kdy ses rozhodl veřejně vyoutovat? Jakým způsobem si to udělal? Já v tomhle tom budu malinko kontrastní, protože já zase jsem vždycky hrozně bojoval s tím, že vzhledem k tomu, co tvořím za obsah, vzhledem k tomu, pro jakou cílovou skupinu to tvořím a tak dál a tak dál, tak pro mě vždycky bylo asi hrozně důležitý, abych jednak se samozřejmě nestyděl za to, kdo jsem. A to jsem se asi jako nestyděl nikdy, ale na druhou stranu jsem hrozně nechtěl, abych byl definován svou orientací.
A hrozně jsem byl na této hraně. Já jsem nechtěl, abych byl nazývaný tím teplým youtuberem. Já jsem chtěl, aby mě brali úplně normálně, abych právě i tím přispíval třeba k tomu, co bych byl úplně nejradši, bychom dosáhli, a to je jako nějaké jako rovnoprávnosti na všech takových těch možných směrech. A aby lidé ztratili jakýkoliv předsudky k tomu, že má člověk jinou orientaci než oni. A z toho důvodu jsem chtěl já osobně působit naprosto normálně a netahat si na tom ani jako pozornost a asi ani jméno. Takže já jsem hodně dlouho váhal, hodně dlouho vyčkával, přemýšlel nad nejlepší cestou a ve finále jsem k tomu využil svůj Instagram, kde jsem v den, kde jsme s mým tehdejším přítelem slavili rok pospolu, tak jsem postnul naše společné fotky, které nebyly vyloženě nějakým způsobem jako úplně extrém, prostě nebyla to úplně fotka, kde jsme se třeba líbali, ale byla to fotka, která současně bylo pochopitelné, že jsme spolu a že prostě spolu máme nějaký vztah. A k tomu jsem napsal úplně jednoduše, že zkrátka je to rok, co jsem skutečně šťastný, že jsem rád, že mohu konečně být sám sebou. Něco takového jsem k tomu napsal. A tohle jsem vypustil do světa a vlastně stále pouze pomocí tohohle Instagramového postu, tak to je jedna z mála chvil, kde jsem to jako nějak veřejně úplně nejvíc otevřeně řekl. Na druhou stranu nestydím se toho tématu, nebojím se toho tématu, takže když se mě to někdo někde zeptá, tak na to odpovím naprosto popravdě, že ano, jsem gay. V některých těch videích mám, ne že ani jako vyloženě narážky, ale mluvím o věcech prostě takovým způsobem, že to z toho vyplývá, ale pořád se snažím, aby to nikdy nebylo asi příliš možná, že pořád se zdráhám toho, že třeba video s názvem Coming Out jsem za celou tu dobu nevydal, protože hrozně přemýšlím o tom, co by byla ta převyšující hodnota. Jestli ta převyšující hodnota takovéhohle videa by byla pro mě natáhnout si pozornost a nějakou sledovanost, což by to asi určitě udělalo, anebo by to byla třeba nějaká míra pomoci, která samozřejmě je potřeba a i mě v té době pomáhali Coming Out ty lidi na internetu, ale pořád přemýšlím, jak to je z té mé pozice člověka, který už v tuhle chvíli nějakým způsobem jako docela známý. Když jsi mluvil o tom, že jsi tenkrát vypustil tu Instagramovou fotku, tak jaký se strhly reakce? Překvapivě dobrý. Já jsem se toho bál, měl jsem z toho obavy, ale 99,9% u mě byly vlastně veskrze pozitivní reakce. Tam u tomu přistály tisíce komentářů, z toho třeba 4-5 bylo fakt vyloženě útočných v té první vlně. Teď posléze s odstupem času, co tam ta fotka teď už leží taky víc než rok, tak vím, že jednou za čas tam k tomu přibydou nějaké komentáře, které už jsou teď opět jako spíše veskrze negativní s tím odstupem času, že už tam spíš přichází asi určitá skupina lidí, ale ta první vlna byla hodně hezká. Petře, ty jsi nedávno, před pár měsíci se svým partnerem šel na ples v opeře. Vy jste tam šli, jak jsem se dočetl, ve slovenském bulváru veřejně jako první slovenský pár stejného pohlaví. Mě zajímá, jaký byly reakce široké veřejnosti na tohle gesto. No, typni si. Ono to vyvrcholilo potom v podstate hneď v zápätí som robil rozhovor pre SME internetovi a zrazu, kde bola aj táto téma, rozprávali sme sa o tom a celá tá reakcia vlastne skončila tým, že to bolo poprvýkrát v histórii, že SME zrušilo diskusiu. Pretože vlastne... Jako komentářovú diskusiu. Áno, komentárovú diskusiu, pretože bolo tam tak veľa nenávistných a tak veľa negatívnych reakcií, že to jednoducho radšej stop. Ale to vychádza totiž z iných vecí. Aby som najprv, taký ten, je verejný a verejný coming out. Je verejný coming out, kedy o vašej sexuálnej orientácii vedia takmer všetci, ale nikoho to nezaujíma. To znamená, že to vedia vaši priatelia, vedia to ľudia, s ktorými spolupracujete. Ale potom je verejný coming out, kedy sa stanete verejne známou osobou. A to sa vlastne prvýkrát stalo, keď som v Karlových Varoch pri preberaní ceny poďakoval svojmu priateľovi, Andrejovi Dubravskému, a verejne. A tým pádom som vlastne otvoril pre bulvár a pre novinárov dvere, že môžu o tom písať. Lebo dovtedy ako keby existovalo takéto
takéto pravidlo, že pokiaľ niekto neurobí verejný coming out, že sám o sebe nepovie, že je homosexuál, tak sa o tom iba tak naznačuje. Komu sa, aké dievča páči a prečo nemá dievča a tak ďalej. Ale ako náhle otvoríte túto tieto vráta, tak tým pádom ste ako keby pre tých novinárov, sám ste to povedali, tak tým pádom všade vás dávajú do každej ankety 10 homosexuálov Slovenska, 20 homosexuálov sveta a vždy vás s niekým a s niečím porovnávajú. Takže tým pádom ešte, ak sa dostávate, že vaše veci, vaše práce, váš nejaký osobný život sa premiela aj v iných médiách, tak tým pádom je o to ako keby väčší záujem. A tým pádom ten verejný coming out je až tak, že v podstate vždy, keď niekde sa zúčastním a vyjadrím sa či už politické alebo akékoľvek téme, tak vždy sa nájde ako to gro ľudí, ktorí vám povie, že ste špinavý buzerant, ale vždy aj to gro ľudí, ktorí vám vlastne nejakým spôsobom vyjadra svoju podporu. Petře, jak jste dospěli do toho bodu, teda pokud jste to promýšleli, že jste to chtěli veřejně deklarovat tím, že spolu půjdete do té opery? Nebo bylo to něco, na čím jste nepřemýšleli? Mě vlastně zajímá, nebo ta základní, ten prazáklad té otázky zní, jestli jste s tím počítali? Přemýšleli. My jsme tu ponuku mali už předtím rok, že jsem dostal pozvánku a řešili jsme to s Andrejom a povedal, že nie, že nechce jít. Že proste ako necíti sa na to a nepôjde. A ja som nechcel ísť, nechcel som osloviť žiadnu kamarátku a ísť tam len tak. A tento rok to nejak prišlo znovu tá pozvánka, a pretože tam musíte potvrdiť účasť, dokonca im zaplatíte aj peniaze za to. A tento rok sme si jednoducho povedali, že to vyskúšame. A vedeli sme, čo bude nasledovať. Vedeli sme, akým spôsobom budú tie reakcie, nielen verejnosti, ale aj medzi známymi. Ale proste sme si povedali, že prečo nie, prečo ja by som sa mal hanbiť za to, že mám svojho priateľa, že ho mám rada, že mám s ním ísť na ples v opere. Prečo by som mal ísť s niekým úplne cudzím a hrať sa na niečo, čo v podstate nie je pravda. Takže v podstate sme si to dosť premysleli a myslím si, že sme sa vôbec nemýlili v tých reakciách, ktoré potom následne. A jak jste to prožívali potom? Jak jste se smířili s tou vlnou reakcí? Já chápu, že jste s ním mohli počítat, ale přece jenom pokud ta realita potom přijde, tak mi neříkej, že to je jednoduchý. Netvrdím, že to je jednoduché, protože jako nie je jednoduché vidět, že vám někdo praje něco velmi zlé, ale je to skôr o tom... Najprv sme ako keby museli vysvetliť tú vec, že to celé to gesto nebolo o tom, že poďme sa zabávať na ples v opere a poďme sa tam ukazovať medzi ostatnými. Naozaj, my sme tam vydržali 2 hodiny a potom sme odtiaľ odišli. Ale bolo to o tom, že vlastne ukázať, že prečo sa hanbiť za to, že sme homosexuáli. Najprv to bolo dôležité vysvetliť ľuďom, aby pochopili vôbec tento princíp, že to bola premyslená záležitosť, že to nebolo o tom ukázať sa v smotánke a nechať sa vyfotografovať. A tie reakcie, ktoré potom prichádzajú z okolia, z verejnosti, ono to bolo trošku podmienené aj tou celou situáciou, aká vtedy bola, pretože sa blížili voľby a celé to napätie a veľmi sa využívala tá homosexuálna karta spájala sa s liberalizmom a boli to vlastne dve negatívne veci, ktoré z toho vlastne dávali dokopy a dávali to ako hrozbu všetkého, že toto chcete, aby homosexuáli, liberáli a židia ovládli naše krásne Slovensko. Takže to bola ako keby taká tá téma a tým pádom vlastne veľa ľudí dostalo túto tému do seba a začali ju nejakým spôsobom šíriť. Osobne totiž fyzicky som sa nikdy nestretol s tým, že by mi niekto, že by ma stretol a niekto mal potrebu mi fyzicky vynadať alebo napadnúť ma alebo nejakým spôsobom mi dať najavo, že mu ako homosexuáli vadia a ja mu vadím o to viacej. Ale vždy to bolo vlastne ako keby ten internetový priestor. Ľudia môžu schovávať, kde si môžu vymýšľať identity, kde jeden človek napíše 50 statusov, len aby v podstate ako keby presvedčil aj tých ostatných, že nepatríte medzi normálnych a mali by ste sa ísť dať niekde liečiť.
Tohle se neposlouchá dobře. Já jsem tu zkušenost na Slovensku zažil, když jsem tam šel tehdy ještě jako veřejnoprávní novinář mapovat situaci, když se tenkrát hlasovalo o změnách ústavy, pokud se nepletu, o tom, jestli se do ústavy nějak implementuje, že jenom žena a muž můžou mít manželství a tak dál a splodit děti. A tak jsem se tam bavil s lidmi a ta atmosféra byla velmi napjatá a to, co jsem slyšel od lidí, pro mě bylo fakt obrovský překvapení. Pojďme dál. My všichni čtyři, jak jsme se tady sešli, tak jsme svým způsobem tvůrci filmů, dokumentů, podcastů, YouTube videí a tak dál. Nakolik se tohle téma propisuje do té vaší tvorby? Jak s ním pracujete? Katka už o tom svým způsobem mluvila, ale Lukáši, jak jsem pochopil, tak coming out video zatím točit nechceš, ale jak jinak, jestli se to děje, implementuješ tahle témata do té svojí tvorby? Okrajově a lehce. Spíš, když už o nich mluvím, tak se o nich právě snažím mluvit naprosto normálně v kontextu s jakoukoliv, v kontextu s čímkoliv jiným. Zkrátka nedávám tomu asi nějak větší důraz než jiným tématům. Ale jak už jsem řekl, tak nebojím se toho, když mám videa, kde nějakým způsobem reaguji třeba na svoji komunitu, což v případě, jako když člověk dělá videa na YouTube, tak je hodně v kontaktu se svojí komunitou, takže hodně na to bere ohled, vnímá, jak oni přemýšlí, co je zajímá a tak dál. Tak když občas dělám nějaká videa, třeba reaguji trochu na to, co oni chtí, když to takhle nazvu, tak tam to téma se jako často omílá, protože spoustě lidem, kteří mě sledují, kteří jsou třeba lehce mladší, tak to šrotuje v hlavě, jestli to je pravda nebo není pravda. Teď se mi nedávno stalo, že někdo natočil na TikTok nějaké video známé české osobnosti, které jsou gejové. A byl jsem mezi nimi a posílil mi to hrozně moc lidí samozřejmě. Tak já jsem se k tomu vyjádřil, že ano, je to pravda. A nestydím se jakoby za to hlediska to přiznat, ale nějak asi víc jsem to do toho neprotlačoval. Jak říkám, já jsem s tím stále jako docela opatrný, asi právě z toho hlediska, že nechci na tom úplně jako stavět. Chápu. Ono, Petře. To je těžké tu hranici najít, no. Petře? Takže moja tvorba je hraný film a tým pádom ako keby rozprávam príbehy a viac menej tie scenáre nie všetky sú, kde som autorsky podpísaný. Tým pádom realizujem tie scenáre a tie filmy alebo tie seriály, ktoré dostanem k dispozícii. A keď môžem do toho, tak lebo ten posledný taký ten počin bol taká miniséria pre Českú televíziu Herec. Hral, Honza Cín nahral hlavnú postavu herca z 50. A teda človeka z 50. rokov, ktorého ešte bez neužíva na to, aby vlastne, alebo využíva na to, aby niekoho kompromitovať. Ale tiež to takisto to beriem iba ako príbeh, aby ten príbeh bol čo najsilnejší, čo najlepšie. Je mi v podstate, ako nevytváram svoje hrany, svoje hranu ako biografie. Že by dávam to do práce, ktorý nedostávam. Možno sa to dostane v tom, aké je obsadenie, koho si obsadím, akého chlapa to tam bude hrať. A tým pádom sa to nejak možno v rámci nejakého záberovania, ale pre mňa je dôležitý vždy ten príbeh, aby som ho prerozprával tak, aby bol silný, zrozumiteľný a aby ten výsledok proste tých ľudí oslovil. Ja mám teď... Nie som homosexuálny režisér homosexuálnych filmov. Som režisér hraných filmov. Naprosto rozumiem. Mám teď jednu osobní otázku, kterou jsem si sobě fakt několik let řešil a to, jestli položím vám ji stejně, jak já ji vnímám. Jo? Jestli vás neštve ten fakt, že jste z pohledu dnešní společnosti svým způsobem nucení, Katka už o tom mluvila, nucení se neustále outovat. Pořád, neustále. Katko. Jako my žijeme ve společnosti, kde definice různých věcí je strašně podstatná, jo.
Protože když se musíš definovat ve své orientaci, protože je to jistá jinakost a norma v té společnosti je nějak vnímaná jako norma, tak je to pro mě přirozený, že se tak musím outovat. Kdyby mě to štvalo, tak bych vlastně musela mluvit o tom, že mě štve má orientace, ale mě z podstaty nemůže štvát má orientace, protože to já bych jako potlačovala sama sebe. Co mě štve, je to, že nemám stejný práva jako ostatní lidi. Co mě štve, je to, že prostě trans lidi jsou tady denodenně sterilizováni kvůli tomu, aby mohli být vlastně oficiálně tím, čím chtějí být. Co mě štve, že nějaká stereotypizace vlastně genderu, pohlaví, jakkoliv si to nazveme. To jsou ty věci, které štvou. Ale to je o společnosti, ale ne o mně. Mě štve samozřejmě ta společenská otázka, že vlastně vůbec tyhle věci se musí dít, ale beru to jako přirozenou součást toho světa, kde žijeme, který není jednoduchý, není černobílý, taky není duhový, protože ty barvy tam přibývají a je vlastně složitý. Jo? Takže vlastně ano, nemusím vlastně nějakým způsobem se outovat ve smyslu, že musím obhajovat sama sebe, to se děje míň. To outování vnímám, že vlastně tam musí být to obhajování, protože když se outuju, že říkám, že mám partnerku, tak to je přirozená součást v našem životě, že mluvíme o svých partnerech a partnerkách. Přičemž s tím by určitě nesouhlasila ani asexuálové. Ale vlastně jako mě tam vlastně štve spíš ta společnost a je to pro mě přirozený, protože jsem schopná, protože já už za sebou mám, já jsem vyoutovaná 14 let. Wow. Ale můžu mít tu sílu se dívat na ty dospívající, pro kterých je vlastně víc ta orientace například jako opravdu mezi životem a smrtí. Jo? Jsou to strašně intenzivní emoce a potřebují tu věc strašně rychle vyřešit, protože to často bývá jedna z nejzásadnějších jako otázek jejich života, protože ta orientace se opravdu hodně řeší, nebo ta sexualita v tom dospívání. Takže myslím si, že spíš to zažívají víc oni, protože oni se musí vyloženě outovat, díky bohu jsem už v nějaký bublině, kde nejsem tolik střetávána s tím, že bych se musela jako reálně outovat. Pořád se to děje, protože jezdím na Moravu a teďka jsem kousek od Těšína, takže tak kdybych si tady vyšla po ulici, tak asi bych se musela víc outovat. Ale jakože štve, víš, jakože přemýšlím vlastně, To bych se musela štvát sama, jako s tou identitou. Ale já už vlastně to mám hodně v pohodě sama se sebou. Tak takový zmatený. Já ti se dotkla jednoho strašně důležitého tématu a tomu se říká menšinový stres. To je prakticky odborný pojem, který... Teď jsem na to přesně myslela, Filipe. Teď jsem přesně na to myslela, vlastně... že jsem do nějaké míry chtěla citovat ještě Michala Pitoňáka s menšinovým stresem a hrozně jsem ráda, že tady proběhl v českém kontextu ten výzkum, který ještě dál se bude nějakým způsobem mapovat a je jasný, že ten menšinový stres my všichni zažíváme a hrozně nám stěžuje život. To je na nic, ale určitě není pro mě na nic má identita. Ta je krásná a jsem za to strašně ráda. Je krásná, to za prvé. A za druhé, pojďme možná toho Pitoňáka citovat. Já jenom ve zkratce řeknu, že co je to menšinový stres pro lidi, kteří třeba netuší. Je to stres, jak si velmi dobře popsala na tom svým příkladu neheterosexuálních lidí. Svým způsobem je to vlastně taková nadstavba. Je to stres, který působí nad rámec toho stresu, se kterým se setkávají úplně všichni lidé na téhle planetě. Je to stres sociálně založený, je to chronický faktor, který v mnoha případech ústí k duševním poruchám, ústí k užívání alkoholu, drog a bohužel i násobně vyšší míře sebevražednosti, jak dokládají právě výzkumy. A to, co je na tomhle všem úplně nejhorší, tak to je ten fakt, že tenhle stresor se nedá vypnout, a to z toho důvodu, že prostě není možný skokově změnit společnost. Jak se s tímhle menšinovým stresem, kluci, vyrovnáváte vy, Lukáši? Přemýšlím, co na to teď odpovědět, abych se přiznal, protože já asi už v naprosté většině případů nepociťuji nějaký zásadní stres z toho, že bych měl třeba před někým přiznat svou orientaci nebo chovat se podle toho, jak já sám bych se přirozeně chovat chtěl. Že tím, že mám za sebou jednak ten veřejný coming out, že
většina lidí už tak nějak ví, kdo jsem nebo kým jsem, leč samozřejmě stále dokola, jako už jsem tady tak jako lehce naťuknul, tak obzvláště samozřejmě ta mladší třeba cílová skupina, která tvoří nějaký procento těch lidí, co mě sledují, tak je z toho zmatená a nechápou. A tam jako pořád dokola v podstatě probíhá takový ten coming out svým způsobem, když je to potřeba. Ale obecně jinak mám pocit, že už jsem obecně v takové bublině, že se pohybuju v takové bublině, že nemám asi nikde pocit, že bych nemohl úplně být sám sebou. A i když z té bubliny vystoupím, tak jasně, člověk pořád se trošku obává, protože ty nepříjemné situace asi nastávají tak jako průběžně, ale mám pocit, že už jsem zažil tak nějak všechny typy nepřímých situací, že už nemám moc asi, co by mě mělo překvapit. Petře, překvapuje něco tebe? U mě je to skôr jako, já souhlasím s tím, co povedala Kateřina v rámci toho vlastného. Já s tím nemám problém. Já berem to jako nějakým způsobem jako součást už svojej existencie, svojho života, že prostě budem... A mne to nerobí problém komukoľvek povedať a rozprávať o homosexualite, rozprávať o tej absolútnej normálnosti a o svojom priateľovi, pretože to je súčasť mojho života. To, čo je podľa mňa problémom, je vždy, ako keby, ja to nazvem, že nálada v spoločnosti. Pretože tá spoločnosť potom ako keby vyvíja ten tlak na tie menšiny. A to záleží presne od toho, kto vedie a aké skupiny vedú tú spoločnosť. Ak máte konfrontačných vodcov, ktorí využívajú alebo zneužívajú túto tému na to, aby si nahnali svoj nejaký politický kapitál, tak zrazu ako keby stiahnu alebo vyhecujú ľudí k tomu, aby sa zrazu začali ozývať presne tí, ktorí potrebujú nenávidieť. A zrazu títo sa snažia v tom momente dostávať niekde do popredia. A vždy to je v takých tých kľúčových momentoch, keď je nejaké referendum, keď sa má hlasovať v parlamente o tom, aby trebárs na Slovensku vôbec bolo registrované partnerstvo, ktoré tam doteraz neexistuje, alebo sa blížia voľby, alebo nejaké ďalšie zlomové udalosti, tak vždy sa to vybere ako taká tá náhradná téma, na ktorej si chcú nejaké extrémne strany, extrémni politici vytvoriť svoje body. A tým pádom sa k ním dostávajú aj tí ľudia, ktorí ich v tom podporujú. A vtedy sa vyvoláva ako keby väčší a väčší tlak práve na tie menšiny. A tým pádom sa nájdu aj prípady, že zrazu čítate o tom, že niekde v Trenčíne naháňala skupina ľudí dvoch mladých homosexuálov len kvôli tomu, že sa držali za ruky a museli sa niekde schovávať. A toto vlastne vytvára ten strach a vytvára taký ten pocit také bezradnosti, že sa to nedá s tým nič urobiť. Jedine tak, že ty sám pôsobíš ako nejaký príklad, ale ja nechcem žiť ako príklad. Ja chcem žiť normálny život. Ja nechcem žiť tak, že podľa mňa majú súdiť alebo porovnávať homosexuálov. Vôbec nie. Mne sa práve, že na homosexualite páči, na ľuďoch páči tá absolútna rôznorodosť. A jak je každý úplne iný. Když mluvíš o tom tlaku, tak možná taková kritická otázka do vlastních řad, ale nemáte pocit, že LGBT plus komunita občas trochu tlačí na známé osobnosti, o kterých třeba lítá v prostoru, ten by mohl být gay, ta by mohla být lesba, na takovýto veřejně známý tajemství, aby se vyoutovali, protože ono to samozřejmě objektivně může pomoct, pokud se k tomu nějaká veřejně známá osobnost přihlásí. Politik, herec, moderátor, sportovec. Všichni můžou být pro spoustu mladých lidí vzorem, dodat jim sílu, když se veřejně vyoutují, protože ti lidé se s nimi můžou ztotožnit. Ale ptám se na ten tlak zevnitř komunity. Jestli vnímáte, že se to děje nebo neděje, a pak, když se děje, tak jestli je to v pořádku, Katko. Jo, promiň, já jsem chtěla ještě jenom říct, že vlastně my se tady docela bavíme jako z nějaký, a teď použiju to slovo, který lidi nemají rádi teďka, ale musím ho použít, z nějaké privilegované pozice, protože my jsme jako gay, jo, tady jsou tři gayové, jedna lesba, a tahle pozice je vlastně dost privilegovaná vůči celým těm všem písmenkům v celé té LGBT plus komunitě.
Jo, protože trans lidi třeba vůbec nemluví o menšinovém stresu, tím mluví o tvrdým nahánění, o totální persekuci, o zasahování do jejich těla, tak bych to tady jenom chtěla zmínit třeba, protože se na to dívají lidi, kteří začnou mít pocit, že to je vlastně jako nějaká ideologická politická otázka, což samozřejmě je, protože vidíme Maďarsko, který si vyhlásí nový nouzový stav a ustanovuje si v ústavě, že pouze žen a muž můžou být z pozice ženy a muže a taky ano. Si můžou vzít jenom žen a muž. A to jsem chtěla jenom fakt zdůraznit, protože si myslím, že ta komunita je větší a my, když jsme tady zástupci vlastně, tak jsme zástupci pouze zástupci, protože něco děláme a jsme veřejně známější. Já nejsem vůbec do takové míry jako kluci, ale pánové, ale jsem to chtěla jenom zdůraznit, aspoň ať ten hlas zazní, i když by tady upřímně měl zaznít z pozice nějakého trans člověka. To jenom tak zmíním, že organizátoři by mohli přemýšlet i o další písmenka. Tak potom bodnutí, teď říkám o tom bodnutí z té komunity. Já si myslím, to, že to ještě hrozně... A teď odpověď na moje bodnutí. Jo. Já si myslím, že to je hrozně dvousečný, protože máme všichni právo na náš osobní život. Je mnoho známých osobností, které jsou hetero a my ani nevíme pomalu, s kým žijou. Ale z druhé strany naše identita bohužel není osobní, ale je politická, protože žijeme ve světě, kde nemáme stejný práva. Tak jako Petr žije ve světě, kde ani nemají to registrované partnerství. A já žiju ve světě v České republice, kde mám registrované partnerství, ale vlastně nemám stejný práva jako ostatní lidi. A to si myslím, že je hrozně podstatný. O to víc mě to štve, když jsou to lidé, kteří se vyjadřují k jakýmkoliv otázkám i politickým, ale vlastně nemluví o své identitě, té sexuální nebo o té genderové identitě. Ráda řeknu i jmenuju, například když Stropnický, bývalý předseda strany Zelených, jsem o něm věděla, že si nechává trhat zuby, aniž by mu dávali anestetikum a nemá doma ledničku a nechává si věci jenom tak, aby je skonzumoval a vlastně neplýtval, ale vlastně mluvil o tom, že jeho sexualita vlastně má být jeho osobní, tak to byl pro mě hrozně problematický, protože vlastně právě pro mě ta sexualita není špatná. Já třeba vlastně a v tom jsem, protože nepracuju v žádné pozici, kde já potřebuju jako pozornost ve smyslu, že potřebuju, aby ti lidi mě lajkovali a vlastně většinou se živím ve školství, tak vlastně já nejsem v této pozici a myslím si, že si můžu dovolit být kritičtější a věřím tomu, že kdyby byla v jiné pozici, tak si tolik kritická nebudu, ale je to pro mě hodně zásadní a pak je kolem toho hrozně moc kontextu, jak ten člověk vlastně vystupuje. Například u Anety Langerové do nějaké míry já strašně chápu, že se tak dlouho neoutovala a vlastně o tom nemluvila, protože je to introvertní člověk a moc dobře o ní nevíme vůbec žádný jiný věci. Ale když už jsme veřejné osobnosti a děláme právě ještě ke všemu to umění a dokážeme být strašně moc osobní ve své tvorbě, tak nevidím důvod, proč bych neměla být osobní v té své sexuální identitě. To je velmi zajímavý pohled a já možná řeknu svůj, který se bude od toho tvýho lešit. Jo. Já zmíním jiný příklad než Matěje Stropnickýho, zmíním příklad, ke kterému já jsem nedávno psal i komentář do deníku N a ten se týkal Petra Pellegriniho, protože redaktor bulvárního týdeníku Plus 7 dní se právě tehdejšího slovenského premiéra zeptal, nepřímo se ho zeptal, jestli je gay. Peter Pellegrini odpověděl, že ne a touhle otázkou, jak si na něm ulpělo podezření, že by třeba by možná mohl být, a už to prostě lítalo ve veřejném prostoru. Je úplně jedno, jestli je a nebo ne. A právě, že můj názor možná na rozdíl od toho tvýho je, že říct někomu o svojí sexuální orientaci nebo říct někomu o svojí genderové identitě musí být vždycky osobní rozhodnutí a že nikdo by ti tuhle volbu říct něco veřejně neměl upřít, protože pak se dopouští autování a to může mít dalekosáhlý psychický následky. Ne kvůli tomu, že já bych například nebyl srovnaný se svojí sexualitou nebo identitou, ale právě kvůli postoji společnosti. Jo.
A tady naprosto rozumím tomu protiargumentu, že Peter Pellegrini byl výraznou tváří tehdy vládní strany Směr, která se k menšinám nestaví vůbec přívětivě. Ona odmítá narovnávat práva LGBT plus komunity. Když říkal Petr, nechce v zemi umožnit párům stejného pohlaví ani uzavřít registrované partnerství a tak dál a tak dál. Jenže tohle, a vracím se zpátky ke svému subjektivnímu názoru a pohledu, si myslím, že nesouvisí se sexuální orientací, ale s hodnotovými postoji Petra Pellegriniho nebo kohokoliv jiného, s charakterem, s povahou. A jenom se trochu obávám toho, že je trochu nebezpečný nastavit ve veřejném prostoru tenhle trend, že budeme na veřejně známé osobnosti pálit otázky, hele, a nejste náhodou gay, hele, a nejste náhodou lesba. A tady mě jenom zajímá, kde vy třeba tady v tom konkrétním příkladě máte nastavenou tu hranici. Ještě, Katko, než ti dám slovo, tak já možná poprosím Petra, protože žije na Slovensku, možná to tam sledoval s tím směrem a s Petrem Pellegrinim, pak ti hned dám slovo, Petře. Tam to skôr ale išlo o nejaký taký ten politický boj, že v podstate to, že sa ho to spýtal, tak malo ako keby na niečo poukázať, na to, že či je alebo nie je homosexuál, aby si to nejakým spôsobom čitatelia uzrejmili, alebo aby dostali nejakú otázku. Ale skôr presne si myslím, že to bolo v rámci tej predvolebnej kampane skôr ako keby smerované, ako keby taký ten vytlc toho trošku politický kapitál. Osobne si tiež myslím, že je to v podstate výsostná záležitosť každého človeka, kedy sa rozhodne a ako sa rozhodne, aká forma bude toho, že sa rozhodne urobiť ten svoj coming out. A nech si to užije. Pretože niekedy to je veľmi pekné a niekedy to je pekná frustrácia, čo z toho vznikne. Ale každý by si mal tým prejsť tedy, keď sa na to cíti. Je druhá vec, keď niekto vyhlasuje alebo prehlasuje nejaké hodnoty a pritom ako keby tie hodnoty nejakým spôsobom ich nedosahuje. Alebo ich očakáva, alebo chce od niekoho. Keď sa niekto skrýva, keď niekto bojuje, brojí proti homosexuálom a pritom sám má homosexuálne vzťahy. Vtedy je to ako keby dané berem v rámci toho, že to je pokrytecké a vtedy je právo ako keby použiť toto ako skôr ako argumentačný moment v rámci voči tomu človeku. Asi som skončil. OK, naprosto respektuju tvůj názor. Katko, tobě jsem slíbil, že... Jo, Katko, tobě předávám ještě slovo. Ne, pánové, vy jste to docela pěkně shrnuli. Já jsem se spíš nebavila asi ze strany toho, myslím, že jsem možná se pletu, ale neřekla jsem, že je nutnost, aby se vyautoval ten člověk, že je to jeho povinnost, ale vnímám v tom právě tu problematičnost ve smyslu právě toho Stropnického, o kterým jsem věděla mnoho osobních záležitostí a pak jako od politika nevím, že vlastně je gay a je to dost podstatný právě ze strany toho, v jakým politickým systému fungujeme a jaký nám vlastně dává překážky právě kvůli tomu, že jsme gay. Já si myslím, že hlavně je to spíš na straně ten míč je té společnosti, protože jak to tady jde vidět celou dobu, tak jak řekl Lukáš, že vlastně je ten obrovský strach ze začátku a pak nakonec to stejně ani tak hrozný nebylo vlastně, ale vlastně ten strach je tak strašný, že vlastně je to spíš pro mě většinou na tom, že proč vlastně ti lidi z toho mají takovej strach, že to je vlastně pořád na straně té společnosti než těch jednotlivců. Ale ráda si poslechnu ještě Lukáše. Já mu předávám slovo. Já tak nějak v podstatě respektuju, svým způsobem souhlasím se vším, co tady tak jako nějak zaznělo více či méně s těmi zásadními pointy, protože rozumím ve finále vlastně tomu, proč nějaký tlak zevnitř té skupiny na známější osobnosti je, protože známější osobnosti mají nějaký vliv, který mohou třeba právě ve smyslu rovnoprávnění určitých těchto otázek podniknout. Takže z tohohle hlediska tomu naprosto rozumím. Na druhou stranu samozřejmě ten tlak a stres a všechny další věci, možná i nějaké další třeba osobní důvody, mohou hrát taky velkou roli a mělo by to být asi na rozhodnutí každého člověka, jestli je ochotný s tou otázkou jít ven
a nebo není. Je, protože přece jenom pořád se zde bavíme ve finále soukromé věci a asi si myslím, že není úplně správně možná tvrdit, že máme právo vědět u každého člověka jeho sexuální orientaci, pořád je to jeho intimní věc. Na druhou stranu samozřejmě, pokud se vyjadřuje třeba v určitých otázkách, má možnost rozhodovat v určitých otázkách, kde to je důležité, což může být třeba právě ať už slovenská otázka registrovaného partnerství a přístupu k menšinám, či otázka českého, potom už nějakého dalšího třeba teoretického posunu, to je jako manželství homosexuálních párů. Tak pak, když bavíme o takovýchto otázkách, tak samozřejmě pokud někdo je příslušníkem této určité menšiny a přitom jedná proti tomu v zájmu nějakého jako veřejného zájmu, tak mi to nepřijde úplně v pořádku a nepřijde mi to úplně jako dobrá věc. OK. Když se ještě dotýkáme tohohle tématu, tak já jsem si tady všiml docela dobrý otázky z Facebooku, která nám přišla. Přišla ve slovenštině, omlouvám se za překlad. Možná nebude úplně dobrý. Hodně fanoušků, hostů možná nemají osobní zkušenost s homosexuálem a můžou se vytvářet obrázek o queer lidech právě skrze ně, skrze vás myšleno. Cítíte vy za to nějakou zodpovědnost anebo myslíte na to, že můžete být tímto způsobem měnkotvorní? Teď si nemůžu vzpomenout influencer, zřejmě bych řekl, v češtině ne. Petr to už trochu naznačil, ale zaujímají ma ostatní. Tak Lukáši, když máš slovo. Určitě, tak tohle je v podstatě to, co jsem už nějak naznačil už na začátku, když jsme se o tom poprvé bavili, že je pro mě důležité, abych jako ukazoval nebo dělal dobré jméno svým způsobem menšině, nebo ukazoval, že to, že nejsem ničím zásadně jiný, že se chovám naprosto normálně, mám úplně stejné chování, stejné vyjadřování jako kdokoliv jiný a to mi přijde možná jako to úplně ten úplně nejlepší příklad a to, co se snažím úplně jako nejlépe ukázat, chovat se zkrátka být sám sebou a to mi přijde možná silnější, než to nějak na sílu cpát a na sílu pořád jako opakovat, že jsem gay třeba. To si myslím, že tady ta otázka pro mě stačilo vyřešit jednou, dvakrát případně, to občas jako někde lehce připomenout, že nemusím okolo toho dělat celé velké halo, ale že možná mnohem větší přínos ze své pozice, jakožto člověka sledovaného na sociálních sítích. Když teď pominu to, že samozřejmě podpořím například takovou formu debaty, festival mezi patra nebo nějakou jinou aktivitu podporující rovnoprávnost, že rekorát podpořím, ale s odhlídnutím teďka od této části si myslím, že mnohem víc ve finále možná přispívám tomu, že ukazuju, že nejsem ničím jiným a nemám žádnou odchylku od normy společnosti, které by se někdo musel bát. Katko, jakou zodpovědnost si za to, jaká seš a jak vystupuješ, bereš ty? Promiň Filipe, ale já hrozně cítím, že Petr chce něco říct, tak ho nechte, ať to řekne. Jo, tak Petře, jestli máš něco na srdci, povídej. Mám, ale to nie je nič zlom, pretože mne to nie je, že by som sa chcel dotknúť toho, čo vlastne Lukáš povedal, lebo povedal to, čo cítia správne. Len ja ako keby som necítil takú tú, že by sme mali teraz žiť podľa nejakých noriem, podľa noriem koho? Noriem heterosexuálnej skupiny. To znamená, že čo, budeme sa podľa správať podľa toho, že sa nebudeme držať za ruky, pretože sa to nepatrí, lebo to nechcú vidieť. Ja viem, ja len to rozprávam ako vo všeobecne. Že tým pádom, že človek, ktorý má túžbu a chce nosiť sukňu, alebo že sa namaluje, alebo nosí nejaké namalované nechty, tak jednoducho nemá podľa akých noriem, podľa svojich vlastných. To je skôr o tej, že naučiť ľudí tolerovať sa vzájomne. A jednoducho, aby ktokoľvek mohol prejaviť svoje ja tak, že mu to nikto nebude nejakým spôsobom vyčítať, tak tým pádom by mali ako keby ten coming out urobiť strašne veľa nielen tých známych ľudí, ktorých toleruje tá väčšina, ale práve opak. A práve tou rôznorodosťou, akože presvedčiť ľudí, že to je strašný prínos. Katko?
Já jsem minulý týden měla tenhle podobný internetový talk s producentkou Shannon McIntosh, která je producentkou Tarantinových filmů, a ptala jsem se jí na to, co si myslí o tom, že vlastně Oscary mají v té hlavní soutěži, a bude to až od roku 2024-2025, ty podmínky vlastně toho genderu, rasy, když to řeknu tímhle způsobem, spíš etnicity, rasa, to je 19. století, a tak dále. A vlastně mně přišlo strašně super, že mi řekla, že jí to přijde skvělý, protože to přináší diverzitu do toho filmu. Že vlastně to umění se naplňuje právě tím, že lidé budou přicházet s různýma pohledama na věc, na ten svět, a navzájem budou sdílet ty informace. A to je pro mě hrozně zásadní, abych reagovala na Petra, že vlastně pro mě ta jinakost je zásadní třeba v tom uměleckém rozměru úplně, jo? Že vlastně, kdyby to prostě vytvořilo 10 bílejch týpků z Prahy, tak asi budeme vidět nějakým způsobem podobný jako myšlení, a je to logický, protože jsou vlastně v nějakém stejném prostředí, v stejném sociálním kontextu, a nemůžou se nějakým způsobem vymezit vůči ničemu jinému a nemají žádné jiné zážitky. Ale vlastně dneska jsem ještě slyšela, že se stoká intelektuální buchta dneska, ale dneska jsem slyšela ještě v rádiu, kdy četli Komenskýho, a Komenský se vyjadřoval, což je fakt hustý, říkal, že vlastně žijeme ty národy vedle sebe, a pak se ty lidi nenávidí kvůli tomu, že někdo ví víc, možná míň, a protože si možná myslí něco, co ten člověk ještě nevěděl, a přijde mi to strašně vtipný, že vlastně stejně pro mě ta jinakost je vlastně strašně důležitá, a vždycky to bylo hrozné, jenom to pozitivum toho přemýšlet nad tím světem víc, což může být problematicky pro strašnou spoustu lidí, a já to hrozně chápu, protože 12 hodin makat, nebo jenom těch 8, to je strašný opros každý den, a řešíš ty děti a řešíš prostě tu hypotéku a ten leasing, a potom vlastně ještě přemýšlet nad světem, že je vlastně víc složitý, a nejhorší je, že ten svět jako složitý je, jo, jakože to je to. Takže vlastně pro mě taky není vlastně přirozený jít do té normy, protože bych vlastně zase lhala těm lidem, že jsem něco jinýho. A to mě sere. Vlastně. A to mě sere, když to na těch lidech vidím, protože ta jinakost je hrozně důležitá a může být hrozně podpůrná, a možná to zní už ideologicky. To nevím, je to tvůj názor a je naprosto v pořádku. Možná ještě poslední otázka ode mě, než případně ještě přejdu k dalším komentářům. Pojďme možná ještě rozlišit jinakost od sexuality, nebo respektive říct, že sexualita je jeden střípek z celkové osobnosti, jinakosti a tak dále. Mě možná trochu mrzí, že se to téma vlastně tak moc akcentuje, nebo že se mu dává společensky taková váha. Když se, dejme tomu, když se někdo vyautuje, nebo když jde se svým partnerem na ples do opery, tak si vemte, že tady prostě vznikají v novinách palcový titulky, celý národ to komentuje na sociálních sítích a tak dál. Já osobně sexualitu vnímám jako jednu určitou malou součást celé svojí identity. Proč se podle vás tenhle aspekt tak vlastně exotizuje? Čím to je? Petře. No, lebo je to tak postavené pre tu práve tú väčšinovú heterosexuálnu spoločnosť, že vlastne celý ten problém náš je v tom, že žijeme dvaja muži alebo dve ženy alebo proste v rámci týchto menšín. Je to postavené celé na sexualite, že vybočujeme z normy, ich normy nejakým spôsobom, ktorú majú určenú. A podľa toho to vlastne vnímajú. Nevnímajú za tým nič iného, čo to vlastne ovplyvňuje, ako to ovplyvňuje nás. Už len, lebo celé to, ako prežívame ten svoj, to svoje spoznávanie, to svoje tajomstvo, jak s tým vychádzame von, a to celé, že jak si nejakým spôsobom držíme tie tajomstvá a kedy ich dáme von a v čom sme iní, v čom sme odlišní, tak to vlastne charakterizuje nás ako ľudí, ako sa ďalej vyvíjame, ako treba myslíme, akým spôsobom pristupujeme k informáciám, ako sme citlivejší k tomu, že je niekomu niekde ubližované, pretože tým pádom to vnímame ako keby cez seba, cez svoje vlastné hodnoty.
Ale bohužel ta, ako keby ta väčšinová spoločnosť to vníma čisto iba cez tú sexualitu, pretože na tom to je pre nich postavené. Čtu tady ještě jednu zajímavou otázku z YouTube od Emmy Konečné a položím ji Lukášovi. Otázka na nenávistné komentáře pod příspěvky. Mazat nebo nemazat? Jak se chovat? Spoustě LGBT plus lidem jejich čtení ubližuje, zároveň třeba hejtery konfrontovat. Jak se k tomu stavíš ty? Já vzhledem k tomu, že obecně zastávám názor toho, že bych neměl cenzurovat reakce a názory, tak do toho okamžiku, dokud to není vyloženě nenávistně útočné, vyhrožující a podobně, tak to nechávám ve finále žít vlastním životem. Protože mám pocit, že pokud teď mám mluvit za své vlastní zkušenosti, tak u mě kdykoliv jsem o tomto tématu mluvil, kdykoliv jsem tohle téma sdílel, tak samozřejmě, že nenávistní komentáře přišly, ale mám pocit, že okamžitě dostali docela silnou odezvu, spíš jako v pozitivním smyslu, že hodně lidí začalo argumentovat, začalo vysvětlovat a začala se tam rozvíjet debata, která mi ve finále přišla asi přínosnější, než kdybych ten komentář rovnou smazal. Ale samozřejmě teď se tady bavíme o otázce nějakého potom jako rovnoprávnosti nebo jako manželství a tak dále třeba. V případě, že by někdo napsal samozřejmě jako výhrušku smrti, tak to je věc, kterou bych třeba poslal pryč. To si myslím, že je to o té hranici, ale to bych udělal v takovém případě asi, ať by to mělo podtext nějaké sexuální orientace nebo zkrátka jenom výstřel. Ještě než skončíme, tak bych položil ještě jednu otázku, která přišla na Facebook od Aleše Dostála. Myslím si, že je taková všeobjímající celý to téma, který tady celou tu hodinu řešíme. A tuhle otázku pokládám úplně všem. Co si myslíte, proč někteří lidé, a bohužel jich není málo, mají tak negativní až nenávistní postoj vůči lidem s neheterosexuální orientací? Katko. No je to strach, no. A ten strach my modifikujeme, aby jsme se s ním nějakým způsobem vyrovnali různým způsobem, což je přirozený. Já, když se třeba hodně bojím, tak začnu být pak víc kousavá a jsem fakt jako hodně agresivní. Jo, protože špatně pracuju se svojí emocí a věkem se to učím a doufám, že se to naučím, až budu mít děti, což já děti chci, tak až budu mít děti, se to naučím dostatečně, abych jim zase nepředala tu informaci, že ty emoce nemusíme vnímat a že už rovnou se nějakým způsobem chováme. Já si myslím, že to je fakt hrozně silný strach, protože ti lidi nemají dostatek informací, ale my nemůžeme po všech lidech chtít, aby měli dostatek informací, protože k ním nemůžou opravdu všichni dojít. Ještě v tom současném světě, kde je velmi těžký vytvořit nějaký koridor informací, které jsou pravda, když je potom stejně říkají, ještě jak pracuju ve školství, jak to moc dobře vím, když stejně potom ty informace říkají různí lidé, kteří se k tomu staví, což jde vidět velmi na naší otázce LGBTI plus menšiny, že vlastně to mnoho lidí vnímá vlastně ideologicky, politicky ve V4 obzvlášť. Takže vlastně je to jako vlastně strach z toho neznáma. Ty lidi si nedokážou představit. Myslím, že to nejvíc teďka schytává zejména nebinární skupina, jako nebinární lidé to nejvíc schytávají, protože to je pro lidi absolutně vlastně nepředstavitelné. Ale já hrozně ráda říkám, že třeba já, když mě bylo 15 a slyšela jsem 2 roky ve své identitě lesby, tak když jsem slyšela o někom, že je bisexuální, tak jsem vlastně vůbec nechápala, co to je, protože jsem byla tak přesvědčena o tom, co prožívám, že je pravdivé, což jsem většinou ve svém životě, tak jsem byla úplně jako vlastně odmítavá, nechápala jsem to, nechtěla jsem to, připadalo mi to, že je to až útočný vůči mně a vlastně jsem se chovala úplně stejně, jako se cis hetero lidi chovají vůči celé komunitě LGBT+, že vlastně mají pocit, že to nějakým způsobem narušuje jejich rovnováhu, jejich vlastně ustanovení toho světa, což je ta norma, heteronorma, muž, žena, 2 děti, zlatý retriever, barák, SUVčko, ale i to nedokážou potom doplnit a jsou z toho frustrovaní. Tak jenom chci říct těmhle lidem, kdyby to někdo tady koukal, což pochybuju, možná nějací fanoušci Lukáše, kteří sem přišli, tak jenom chci říct, že jsem tam byla taky, ale že pak potom zjistí, že ten svět je složitější a musí se do toho trošku víc otevřít.
Lukáši, úplně stejná otázka na tebe. Odkud pramení podle tebe ten negativní, možná až nenávistný postoj vůči heterosexuálním lidem? Souhlasím z obrovské míry, je to určitě ze strachu z neznámého, ze strachu z toho, že nevíme pořádně, co si představit pod spoustou orientací, nevíme přesně, co si představit pod představou ať už klidně i těch základních z té LGBTQ plus komunity, znamená pod tím, co je vlastně gay a lesba v dnešní společnosti, protože si myslím, že kromě jako strachu se potýkáme poměrně s velkou stereotypizací obecně v médiích, v seriálech. Podívejte, představte se, jak vypadá, když se v nějakém českém, počítám to teď spíš jako komerčním seriálu na nějaké komerční stanici, objeví gay postava. Tak většinou má hrozně vysoko postavený hlas, dělá tohleto rukou, nosí růžové oblečení, nevím, co všechno další by dokázal myslet za stereotypy. A neříkám, je to špatně třeba něco z toho, protože to je ten rozdíl, co tady už dneska zaznělo mezi sexualitou a nějakou jako identitou osobností. Ale tohle je ta stereotypizovaná třeba postava, pod kterou je většinou tahle orientace zobrazována. Přitom si myslím, že rozhodně není masová. Já znám dnešní už spoustu gejů a nevím o tom, že by někdo z nich se choval jako tahle stereotypizovaná postava, kterou vidíme v médiích. Což já se trošičku obávám, že může být jeden z důvodů, proč se lidé tady tohohle celého bojí. Protože já nevím, i na mě jako na gej občas třeba působí takový člověk potom jako nesympatický a tak dále, vyvolávat ve mě třeba i takovéhle pocity a co teprve v lidech, kteří nemají žádnou jinou sexuální orientaci. Není to jedno. Není jedno, je to jedno, podle mě. Já si to upřímně za sebe myslím taky, ale berme teďka v potaz jako sociologicky společnost, jak k tomu přistupuje společnost. Že tohle to bude hrát velkou roli taky. Ten problém je stále jako v základu společnosti. Petře, předávám ti poslední slovo a ptám se na úplně stejnou otázku. Odkud si myslíš, že pramení ten negativní, nenávistný postoj vůči LGBT plus komunitě, promiň. A možná tě nechám i reagovat na to, co jsi slyšel teď. Já bych to trošku si prisvojil tu otázku trošku jinak. Já si myslím, že dá se to všechno měnit a je to istým způsobem jako keby výchova. Výchova lidí a to je s nějakými příkladmi. To znamená, ak se nevytvárá v té společnosti prílišné pnutie a nějaká nenávistná kampaň, tak ty lidé v podstatě im je uprdele, že jako žijeme. Majú nás, ich nezaujímá život homosexuál, iba keď to ide nejak, do nejakého extrému a kedy sa musia, kedy sú vystavení ako keby nejakému ohrozeniu. Čo je divné, že to niekto až takto hrotí vlastne celú tú svoju kampaň alebo svoje vyjadrenia. A tým pádom, keď sú aj v rámci tej politiky alebo tej spoločnosti, nechcem to nazvať tak príklady, ale nemyslím tým, nemyslím len homosexuálne, ale myslím celkovo príklady, ako je správne, akým spôsobom vytvárať a v ľuďoch ako keby vytvoriť tú toleranciu, aby im bolo úplne jedno, či je niekto v rúžovom kostýme, alebo či má kožené gate a holý zadok a ide na Pride, pretože to je o niečom úplne inom. A vždy, keď chcú, tak vlastne zneužijú práve zneužijú tieto fotky na to, aby vytvorili ako keby ten moment toho, aký sme nemorálni a jak vlastne. To je presne, že vytvárajú nejaké také tie stereotypy. To sú tie stereotypy, ktoré vytvárajú o homosexuáloch, aby sa ich ľudia báli. A treba vytvoriť práve absolútne iné typy, nie tie príklady, ale nie podľa tých ich normatívov, ale podľa toho, podľa tej absolútnej rôznorodosti a tom, že ten svet je krásny práve tým, že tých ľudí je tak veľa a všetci sú iní. Promiň, ale kdo sú ti oni? O kterých mluvíš. Kdo je ten, kdo vytváří tyhle stereotypy a živí je? To jsou politici, to jsou ľudia, kteří nějakým způsobem ovládají tu společnost. Protože ostatní, vždy se to dostává cez média, tyto témy, a vždy se dostávají právě v takých těch nějakých kritických fázách a místech. Normálně, keď funguješ, reálně nečítáš zprávy, nečítáš Facebook, nedostáváš
z médií nejaké tieto podnety, tak, je, tak ti je úplne jedno, ako žijú homosexuáli, ako žijú heterosexuáli. Zaujímajú ťa nejaké iné otázky. Ako náhle ju niekto vyberá ako otázku, ktorú má riešiť celá spoločnosť, má sa k nej vyjadrovať, tak tým pádom vzniká aj tá nenávisť väčšia. A myslím si, že práve akože hľadať tú inú cestu. Ani to nie je tým, že my budeme nenávidieť tých, ktorí nás nenávidia. My musíme nejakým spôsobom inak asi presvedčiť o tom, že majú tolerovať ľudí a brať ich takých, akí sú. Je to naše práca? Nie je to naša práca, ale nič nepokazíme, keď to vyskúšame. Děkuji moc za odpovědi. Hosty debaty Queer filmového festivalu Mezipatra byly režisérka Kateřina Turečková, režisér Petr Bebiak a youtuber Lukáš Fritscher. Moc děkuji za to, že jste se připojili a za to, že jste byli otevření. Jste skvělí, mějte se hezky a ahoj. Díky moc. Děkuji, mějte se. A já se loučím i s diváky a posluchači debaty. Mějte se hezky, příjemný zbytek večera.